večer, vážení přátelé, zde v divadle E. Buriana na scéně, která se v letošním roce stala takovou doménou výborné muziky, výborné nálady. Ovšem dnešní večer je mnohem slavnostnější, protože mezi nás přišla gramofonová společnost Panton, která tady natočí právě v tomto prostředí živou desku. U mikrofonu dnes večer je Mirek Černý a Petr Nárožný a úřady mikrofonu potom Radek Tomášek, Mirek Zihošek, Honza Vančura, Jirka Weisler, Milan Dufek, Antonín Hájek, tedy The Rangers.